Now we will share our experience and realization of Bhakti Yoga. Budu tu dneska mluvit o zkušenostech a realizacích Bhakti Yogi. What is this Bhakti Yoga? Co to je Bhakti Yoga? Why we have to practice in this? Proč máme takhle praktikovat Bhakti Yogu? You know our target of our life? Víte, cílem našeho života That is to get happiness, pure happiness. je, aby jsme byli šťastní, čistě, skutečně šťastní, The eternal bliss. věčně šťastní, věčně blažení. That's why we are trying. To proto se snažíme, Also in this material world also. také v tomhle hmotném světě. Anyhow, we need this happiness. Jakkoliv hledáme to štěstí, potřebujeme. Some will try to earn so much money Někteří se pokouší vydělat hodně peněz by getting so much power nebo získat hodně síly, to make oneself very beautiful. Very beautiful. nebo aby byli hodně krásní, And to make oneself a wise person. nebo aby byli velmi moudří. But the ultimate target of us is to get happiness in our mind and heart. A ten nejvyšší cíl je mít to štěstí v našem srdci a mysli. Why we are searching for this happiness? Proč hledáme to štěstí? If we have no experience about something, will not be attracted for it. Pokud nemáme s něčím zkušenost, tak k tomu nebudeme přitahováni. If we have no taste of something, maybe this tea or juice, if we have no experience about the taste, then our mind will not try to taste it. Pokud nemáme žádnou zkušenost třeba s chutí tady toho pití, tak nebude naše mysl chtít ho ochutnat. Then why we are trying for happiness? Tak proč se teda From snažíme o where we štěstí? got this taste of happiness, Odkud jsme this získali ananda? tu chuť toho štěstí, tu anandu From our elements. z našich prvků, elementů. Elements, the ingredients. We are all the part of Super Soul, Paramatma, Bhagavan. Všichni jsme součástí nadduše, Paramatmy, Bhagavána. And our elements is Sat, Chit, Ananda. A naší přirozeností je Sat, Chit, Ananda. When we have this, Ananda from our ingredients, elements, Jelikož v sobě v naší přirozenosti máme tuhle anandu, tu blaženost, that's why we are searching for happiness. to proto my hledáme to štěstí. Because we taste it very little. Protože jsme to trochu ochutnali. And our nature is we're not happy to get very little. A naší přirozeností je, že nejsme spokojení, když dostaneme jenom trošku. Always our mind is searching for more and more. Vždycky naše mysl hledá víc a víc. That's why we are searching just born baby and one time people. All of us we are searching for this happiness. Proto všichni malé dítě, starší lidi, všichni hledáme to štěstí. Because from our taste, from our this elements ananda, when we got this happiness, this eternal bliss, that's why we are searching here in this material world. To protože to je naší duchovní přirozeností, ta blaženost, proto se snažíme hledat to štěstí v tomto hmotném světě. When our subconscious mind will reject for some happiness here, material pleasure, then will not accept anymore this
I'm giving you example. Maybe here we are getting some pleasure from anything. Maybe from to listening any song, Možná získáme různé štěstí, třeba z poslouchání určité hudby, from any food. nějakého jídla. When we are getting this pleasure, then our subconscious mind will compare. Když získáváme to z toho štěstí, tak naše podvědomá mysl to srovnává. With our this super taste, is this pleasure and this ananda is the same? S tou chutí, kterou přirozeně chceme, která je to součástí té naší duše. Which ananda we got from our elements. This Satchit Ananda. S tou, kterou zažíváme v té naší přirozenosti. To vždycky porovnává. When our subconscious mind will say, no, it is not that, then we'll reject this. Když naše podvědomá mysl řekne, že to není srovnatelné, tak se toho vzdáváme. Then it will not be pleasurable for us. Už to pro nás není tak šťastné. Then we'll search from another one. A hledáme zase někde jinde. From where we'll get this eternal bliss? Odkud dostaneme to věčné štěstí? By which ananda will never be bored? A s tím štěstí se nikdy nebudeme nudit. That is why we are searching in spiritual world. To proto hledáme to štěstí v duchovním světě. That's why we are practicing about our spiritual activities. To proto se snažíme praktikovat a snažit se zjistit o našich duchovních aktivitách. To get this happiness, there has millions of ways. A je to milion cest, jak dosáhnout tohoto cest štěstí. In Srimad Bhagavat, Srimad Bhagavatamu se říká, Bhurini bhuri karmani sratavyani vibhavasha atah sadhu atra yat sharam samudhritva manishaya bruhi bhadraya bhutanam yenatma suprasidati. There one rishi, tam jeden mudrc he asked this question, se ptá na tu otázku. one great wise rishi, Maharshi Shuta. Je nevedli moudrý mudrc, Maharshi Sutta. And he asked this, oh Rishi, you know, by our experience we know, and by our study we know that there has millions of ways, Burini Burikarmani. Ta říká, z naší zkušeností známe, že tu je miliony různých cest. And all the scriptures said this is perfect, this is perfect, this is perfect. A různá písma říkají, tohle je dokonalé, tohle je dokonalé. But we realize this, that all will be not the number one. A my si uvědomujeme, že nic z toho nebude to nejpřednější. That is why we are asking to you, by which way one should get this happiness, peace in their mind, samproshit. Vlastně tě ptáme, kterou tou cestou teda my můžeme dostat tohle z toho nejvyšší štěstí. We are not asking for us, we are asking for everyone. Neptáme se jenom kvůli sobě, ale kvůli všem. And then Shuta, Maharshi Shuta, he answered very nicely, there has three ways. Yes, you are right. A potom Maharshi Sutta hezky vypráví, jsou tady 3 cesty, máš pravdu. You're right, there has millions of ways. Je tady milion cest. But you know why there is millions of ways? Ale víš, proč tady je milion cest? If you will get such happiness, such bliss in a very easy way, then you will not give any importance to that. Protože když dostaneš to štěstí v nějaké jednoduché cestě, tak tomu nebudeš přikládat velkou vážnost. That is our nature. To je naše přirozenost. Nature of jiva. Přirozenost If we živě get duše. some things very easily, we will not give any importance for this. Když něco dostaneme velice jednoduše, tak tomu nebudeme přikládat velký význam. If we have to try, if we have to give our effort, Pokud se too musíme much, snažit, hodně snažit, then we will give some importance. Oh, it's very valuable, very, very nice. potom říkám, že velice důležité, cenné, hezké.
Otherwise not. Jinak ne. That's why the ultimate bliss, ultimate ananda To proto ta nejvyšší blaženost is, you can say, in a puzzle. je, můžete říct, jako pucle. That's why there's millions of ways there. Je tady milion různých cest kvůli tomu. But amongst these millions of the way, there has three is the main. A mezi těmito miliony cestami 3 jsou ty hlavní. Jnana, yoga and bhakti. Jnana, yoga a bhakti. These three main ways there. 3 tyto hlavní cesty jsou tady. And by this three way, you can get 3 stages of your achievement. A těmito 3 cestami můžete získat 3 druhy dokonalosti. By jnana, you can get something. Z jnánu můžete dostat něco. By yoga, you can get something. Z jogou zase něco jiného. And by bhakti, you can get something. Z bhakti zase něco jiného. What is the ultimate target of this three way? Co je ten nejvyšší cíl těchto 3 cest? Who is trying in jnana, Kdo se snaží they o are cestu trying jnány. to see the lights and they are trying to hear the sound, Snaží se vidět světlo a which is slyšet known zvuk, as Nada Brahma, který je znám jako Náda Brahma. and the light is Brahman. A to světlo, to je Brahman. By yoga, A tou cestou jogy, the ultimate target, tím to nejvyšším meet cílem Paramatma. je setkat se s Paramátmou, s nadduší. And in bhakti, Bhagavan. A bhakti je to Bhagavan, Bůh. Why we should try in bhakti yoga? Proč bychom se měli snažit v bhakti józe? There has jnana and yoga. Máme tu ty další 2 cesty, tu jnánu a jogu. Why this bhakti is the supreme, the highest? Proč ta bhakti yoga je to nejvyšší? Because by jnana, you can achieve this Brahma, you can immerse with this. Protože s jnánou můžeme dosáhnout toho Brahmanu, splynout s Brahmanem. Shankaracharya, you know Shankaracharya, the name? Lord Shiva. Not Lord Shiva. You No. cannot say Lord Shiva. Incarnation of Lord Shiva. Matvathu. Partial Znáte form of Lord Shiva. velkého učitele His Shankaracharya, part. částečnou One of inkarnaci his Pána part. Šivy. He himself not Lord Shiva. He incarnate from Lord Shiva. Který se zjevil z Pána Šivy. Partial form of Lord Shiva. Částečná podoba Pána Šivy. He said this, that, you know, there is nothing. What you are seeing in this world, what your feelings here, everything is Brahman. Říkal, že tady nic není. Všechno, co tady prožíváme, Slokardhena pravakshami yaduktam grantha kotivi Brahma satyam jagan mithya jiva brahmahi vanapara. Shankaracharya, he said that, okay, I am telling you what in all these million granthas is described. Šankaráča říká, dobře, tak já vám řeknu, co všechno v těch milionech písem je popsané. And I'm saying not even on one sloka, only by half sloka. You know, everything is false. Víte, všechno je falešné. Only the truth is Brahma. Jediná pravda je Brahman. Jiva, they are all also Brahma. Jiva, duše jsou také všechny Brahman. Všechno je Brahman. Sarvam khalu idam Brahma. All of these are like a illusion. Všechno je to jenom iluze, It's like a shadow. jako stín. And we are seeing this shadow, we just thought, we are thinking that this is true, everything is true. A my jen vidíme ten stín a myslíme si, že všechno je skutečné, opravdové. But this all is nothing. A to všechno je nic. It's an illusion Je to iluze. to see the snake in a row.
Je iluze představovat si hada, když vidíte Rajyat Sharpa Brahma. lanu. To get these feelings, to see a snake in a row. To jsou falešní pocity. It was his commentary, you can say, about all this. To byl jeho komentář ke všemu. But end of his life, Ale he na konci also, svého života on taky he also recommends, no, I was wrong. říká, že se All mýlil. my feelings was totally opposite. Všechny mé pocity byly úplně obrácené. And that's why he wrote this stava of Moha Mudgar. Bhaja Govindam, Bhaja Govindam, Govindam Bhaja Mudhamate. He said himself, oh, the stupid mind. Proto na konci života toho to napsal, tady tak říkal ten verš. We are all like this. Říkal si, že na konci a že všichni máme jakoby hloupou mysl. Všichni jsme takhle. First, he described about this Brahma, about the light. Nejdřív popisoval ten Then Brahman, he to září. explained, oh no, there has nothing, no qualities is there. A potom říkal, ale ne, tam je vlastně nic, Yes, nejsou žádný only you can kvality. see the lights and you can hear the sounds, but there has no other qualities. Jenom můžete vidět to světlo a slyšet zvuk, ale jinak to nemá žádné další Because kvality. Jiva always searching for happiness in their heart. And Protože duše vždycky to hledá seeing the štěstí. light and the sound, A jenom vidět to they will not světlo a get this slyšet ten happiness zvuk, in their mind. to nám nestačí, In their to ta heart. mysl nepřijme. Bude hledat That's dál. why this jnana is not the supreme. Proto ta ňána není ta nejvyšší cesta. Then yoga. Potom tu máme cestu jogy. In yoga there has two parts. Yoga se dělí na dvě části. And the external part, it's known as Hatha Yoga. A ta vnější část se nazývá Hatha yoga. You know, Hatha Yoga, this asanas, Znáte pranayamas. Hatha yogu, různé ty asanové pozice, pranayamu, vrcholová cvičení a And další. there has one internal part. A potom to je ta vnitřní část. This internal part is meditate about Paramatma. Ta vnitřní část je meditování nad duši. What is the supreme target of them in yogas? Co je tím nejvyšším cílem v józe? In Upanishad, Shvetashvatar Upanishad, it is mentioned there, described that Dwa Super, nice example. Upanishad je jen zajímavý It příklad. was a very nice example. Dwa Suparna Shajuja Shakhaya Samanang Brakshang Parishasayate. They explain one story, Vysvětluje se tam jeden příběh. and our body, it's like a tree. Že naše tělo je jako strom, There has so many branches. má hodně větví. Two birds, they are seated on the same tree in different branches, Dva ptáci sedí na tom samém stromě, ale na jiných the větvích same level. a na stejné úrovni. One bird is Jivatma, Jeden z těch ptáků je one is Paramatma. Jiva, ta duše, a druhý je Paramatma, nad duše. Jivatma is taking all the fruits. He is eating all the fruits. He is enjoying all the fruits from this tree. Ta duše si užívá všech těch plodů z toho stromu, But Paramatma not. ale ta nad duše ne. He is just observing everything, what Jivatma is doing. Jenom na všechno kouká. Na tu He is not duši taking kouká. any fruits. Nepožívá žádných He is plodů. not saying anything that you are doing right or wrong. Neříká, že děláme něco špatně nebo dobře. After a long time, Za dlouhý čas Jivatma will get sickness from this all. ta Jiva bude nemocná z toho všeho požívání. That in this tree there has so many fruits. Na tom And stromě je this all spoustu různých fruits is not plodů. the same. Some fruits is known as happiness, Všechny nejsou stejné. some Některý z fruits těch is plodů distress. je známý jako štěstí, druhý jako neštěstí. Jivatma is getting all these fruits.
A ta duše si používá všech těch plodů. Happiness, distress. In Štěstí, this neštěstí, way, štěstí, one day neštěstí. she will be sick. A jednou to bude nemocná. And when she will got this sickness, that time she will see to the other bird. Když se stane nemocnou, tak se podívá na toho druhého ptáka. Until that time, he has no intention to see the birds, the second bird. Do té doby se na něj ale nechce dívat. Until that time, he had this intention to cheat this another bird. Do té doby chce podvádět toho druhého ptáka. I will take this all fruits Já s ním from tady všechny here. ty plody. I will not give even one to this bird. Nedám nic tomu druhému ptákovi. And when he got this sickness, then he realized, Hare, Potom, když I byl was nemocný, so tak si stupid. uvědomí. Já jsem byl tak hloupý. I took all these fruits from these trees, Bral jsem si všechny ty plody but now I am sick. a teď jsem nemocný. But this another bird, he never took anything from this tree, A ten druhý pták si nikdy žádný ty plody nebral, but he is happy. ale je šťastný. Oh, Jak je to možné? maybe he has some special qualities. Možná má Maybe ty speciální he has some kvality, special power. speciální sílu. That's why he is happy. To proto je šťastný. When this Jivatma bird will realize this another bird, this Paramatma has this special quality and power, Když to ten ptáček, ta duše pochopí, and he is the super than this bird, že ten druhý ptáček má This is lepší ty their kvality, a že je ultimate lepší než ten target. první. to realize, to feel and to see Paramatma. Tak potom i dokáže poznat a cítit tu nadduši. That is. But the surprising things, there has also no taste. Why? Tak to je zajímavé, ale co je zajímavější je, Because že tam taky Paramatma není will žádná not say chuť, anything. protože nám duše nic neříká. Paramatma will only observe you. Ta nadduše jenom kouká. He will not say good or bad. Neřekne, to je dobré nebo špatné. He will not say do this or do not do this. Neřekne, dělej tohle nebo Don't nedělej do to. this. He will just see, just watching, Jenom se Just- bude pořád koukat, like an observer. jako pozorovatel. In yoga, you can get these stages. Up to these stages you can go. Jo, se můžete jít až tady v téhle té. And in Bhakti Realizaci. yoga, Ale v bhakti józe, there, by your practice, you can get this relation with Bhagavan. tam vaší praxi můžete získat realizaci Bhagavána, osobnosti božství. Shankaracharya, by his realization, he gave a very nice example. Is there. Shankaracharya nám dává velice zajímavý příklad. At the end of his life, Na konci jeho života he explained his own realization about this three way. vysvětlil své realizace o těch třech cestách. What is this? That, you know, what is this three way? Co jsou tyhle tři cesty? That one person, he is standing so far from you, Jeden člověk stojí daleko před vámi, well dressed, he is well decorated with so many ornaments, má spousta různých ornamentů, hezky oblečený jewels, a hodně šperků. and so many lights is reflecting from this person. A vyzařuje spoustu světla, obrátí spoustu světla. From long distance, Z velké vzdálenosti we will not recognize that there has some person. ani nepoznáme, že We tam can je only see nějaká the osoba. lights. Vidíme jenom to světlo. We can only see the lights. Můžeme vidět jenom to světlo. That is the realization in Jnana, the Brahman. To je ta realizace v té gňáně toho Brahmanu. Then, if you go more near, Když půjdeme ještě blíž, then you will recognize, oh no, there has not only light. tak vidíte, že tam není jenom světlo, This light is coming from something. ale to There has světlo one figure, one taky set z is něčeho there. vychází. Něco tam je, nějaká osoba, There has one source of this light. nějaký zdroj toho světla. That means you can recognize the forms. Můžete tam zjistit nějakou formu. From one forms, this light is coming out. Z nějaké formy to světlo vychází.
This recognize the form is the target of yoga, Paramatma. A to zjištění té formy je ten cílem té jogy. When you will go just in front of this person, A když budete před tuhle then osobu, you can see, Arey, this person is this. potom můžete vidět, jaká ta osoba From je. him this light is coming out. Z něho to světlo vychází. Then you can talk with this person. Potom můžete mluvit s tou osobou. You can be a nearer person of this person. Můžete být jeho You blízkým. can make one relation with this person. This is Bhakti Yoga. A to je bhakti yoga. By Bhakti Yoga, you can go in front of this Super Soul, Bhagavan, Brahman. Díky bhakti yoze můžete přijít k této nejvyšší osobě, která je zároveň tou paramátou i tím brahmanem. What is Bhakti Yoga? What all the sadhakas doing in Bhakti Yoga? Co to je bhakti yoga, co všechny ty, What is their practice? co praktikují, dělají. If you go with the books, that means the scriptures, then you'll find there has so many very strong words, it's beyond our heads. Když půjdete do knih, tak zjistíte, že tam je spousta zajímavých věcí, které jsou na nás až moc. But if you feel this, what is said in this all scriptures, A pokud procítíte to, co je then you napsané v will těchto realize všech písmech, this practice in Bhakti Yoga is nothing, practice in love. potom pochopíte, že veškerá ta praxe v té bhakti yoze je praxe lásky. Practice of exchanging love Praxe výměny lásky with someone who is super. s někým, kdo je nejvyšší. That is why we are here in this material world. To proto jsme tady v tomto hmotném světě. That is why we will get so many relations in our life. To proto dostáváme různé realizace v našem Father, životě. mother, brother, sister, friend, lover, beloved, so many relations. Otec, matka, bratr, sestra, And all milovníci, these přátelé, relations různé realizace. exposing another kind of love. Každá z těchto realizací je Love of trochu father jiným typem látky. is not the same love which you will get from your mother. Otcovská láska není stejná jako mateřská láska. Love from your brother, you will see some difference than love from your sister. V lásce vašeho bratra vidíte, že je trochu All rozdílná od these lásky vaší relations sestry. has special moods and special love. Každá z těch lásek má trochu We are jinou náladu. here in this material world to practice with this all love. Jsme tady v tom hmotném světě, aby jsme praktikovali tyhle ty různé nálady lásky. And after practicing this love, we have to offer this love to Swam Bhagavan. A potom, co to takhle praktikujeme, aby jsme tuto lásku měli Because we have nabídnout to exchange Bohu our love with Bhagavan. a vyměňovat si s ním lásku. He is the ultimate lover, you can say. On je tím nejvyšším milovníkem, The highest target of our nejvyšším life. cílem našeho života, To exchange our love with him. aby jsme si s ním vyměňovali lásku. That is why we have love in our heart. To proto máme lásku v našem srdci. How? How we will exchange our love with him? Jak si ale s ním budeme tu lásku vyměňovat? By this love, this material love, we are practicing in, yes, this material love. This material love, we have to offer to him. Musíme mu nabídnout tu naši hmotnou lásku, kterou jsme tady There has praktikovali. nothing special. The love for Krishna and love for your family members is not the difference one. Tady není rozdíl Same love. mezi tou láskou k vašim bližním a láskou ke Kršnovi. That's why we can make this relation with him in any way. Proto můžeme s ním navázat ty vztahy. If you are a Různých Krishna náladách. devotee, then you can love him as your son. Můžete ho milovat jako svého syna, You can love him as your friend. můžete ho milovat jako svého přítele, You can love him as your lover. můžete ho milovat jako svého milovníka, milence. Any way you can love him. Jakkoliv ho můžete milovat. For him, there has very nicely explained this word, his Akhila Rasamrita Mukti. To velice krásně řečeno, že on je jakoby zdrojem veškerých těch nálad. He has milostných. all the love
And zdrojem we veškeré can lásky. exchange our love with Him. That is our sadhana. Proto s ním vyměňovat tu lásku, to je tou naší praxí. There is nothing special is there. We are exchanging our love with God. That is our sadhana in Bhakti Yoga. Tohle je naše praxe vyměňování lásky s Bohem. If we have not this desire, okay, I'll keep my love with me. Pokud nemáme tuhle touhu a říkáme si, že si necháme tu naši lásku pro sebe. That's why Sri Chaitanya Mahaprabhu, he gave us very nice training Proto pán Šri Chaitanya Mahaprabhu nám dal to velice practice in love. dobrý trénink, He said jak praktikovat that lásku. about Bhakti Yoga there is nothing. Only 3 words he used. Jive Daya, Name Ruchi, Vaishnava Shiva. The first one is Jive Daya. Použil jenom 3 slova pro to, jak popsal Bhakti Yogu. You should love everyone. První je, že bychom měli milovat každého. He never mentioned that you should love only the man. Neříkal, že bychom měli milovat He jenom used muže. this word Jiva. You should love to Jenom all lidi. souls. Ale všechny duše, Animal, zvířata, man, plants. lidi, rostliny. If you can exchange your love with anyone, they will reply you. Pokud můžete vyměňovat Even lásku the s kýmkoliv, plants tak also. oni odpoví. Dokonce i ty rostliny. Even the plants also. If you will exchange your love from your heart, from your not brain, Pokud vyměňujeme lásku, What tak we i ty are rostliny doing? odpoví, pokud ji vyměňujeme ze srdce. what we are doing Jenom o now, tom nespekulujeme. for love we are using our brain, not heart. Co děláme teď, je, že používáme naše mozky pro vyměněnou lásky, We a ne have to naše use srdce. our heart for love. Musíme používat naše srdce We have to use our brain for external all activities. a náš mozek používat pro ty vnější aktivity. But we are doing opposite. Ale děláme to obráceně. We are using our heart for external activities. We Používáme are naše using srdce our pro ty brain externí for věci love. a mozek pro lásku. Jivedaya. If you love someone, then he will reply. A man, an animal, or a plant. Která věc, že pokud někoho milujeme, tak on nám odpoví. There has example to je in člověk, Srimad zvíře. Bhagavata. Nebo rostliny. Krishna, Bhagavatam. he exchanged his love with the plants. Tam When řečeno, he že si will Krishna go with his cows to the jungle, vyměňuje to své, the své forest, lásky s rostlinama, then he will spread his hand both side, když jde se svýma and all the plants kravičkama na also pastvu, will tak spread their rozpřáhne hands. své ruce a i všechny ty rostliny se také Krishna napřáhnou. will touch them and they will touch Krishna. Krishna se jich dotkne a oni se dotknou zase jeho. That's why when in Rasa Rajani, Sri Krishna was deserted from this place, the gopis, during their searching, they asked to the plants also, Prating bhajanana yato karasparshena madhava. Proto když Krishna odešel, tak se ty pak pastýřský Oh, you koupí know ptali i our těch Krishna? rostlin, jestli znáte našeho Krishnu. By this way, to pleasing you by his touch, Když se vás dotýkal svými doteky. that in that way, we can exchange our love to anyone. Tak to můžeme vyměňovat naši lásku s That is the kýmkoliv. first activity of your sadhana. That means in Bhakti To Yoga. je první aktivita. You have to Bhakti love yoga. everyone. Milovat každého. If you have no love for someone who is just sitting beside you or living with you, if you have no love for Pokud him nemáme or lásku her, k někomu, kdo sedí how vedle will vás you nebo s love váma žije, Krishna? How will you tak love jak můžeme to milovat Supreme Boha? Godhead? First you have to love who is with yours. S ním musíme spolu nosit tu lásku v sobě. Then you can realize the love of Krishna. Potom můžeme pochopit tu lásku. Jivedaya. Then Krishna Name k nám. Ruchi. When you have love for everyone, then you can feel this attachment. Potom nám že pokud máme tu lásku k ostatním, tak můžeme Then you cítit can přitažlivost. Můžeme ji realizovat. The taste of his name. Realizovat tu chuť toho What jména. we are doing Mahamantra. Když zpíváme tady tu You Mahamantru. can get the taste of Mahamantra when you have love for everyone. Pokud máme lásku ke všem ostatním, tak můžeme cítit You tu can chuť. get this taste of chanting any mantras Můžeme when you získat have chuť love ve zpívání různých for manter. everyone.
když máme lásku ke všem ostatním. And the last one is Vaishnava Sevan. You have to grow the moods of to help everyone, others. A třetí věc je, že bychom měli všem ostatním pomáhat. Yes, you can do so many things for yourself in your Můžeme life. dělat hodně věcí pro nás v našem životě, But you will get the happiness, pure happiness in your heart when you will satisfy other one. ale to čisté štěstí v našem životě When you dostaneme, když help potěšíme někoho someone who is jiného. very poor, Když někdo je velmi who is chudý, very needy, velmi potřebuje věci, who is sick, je nemocný. when you have this mentality to help other one, Pokud then mám tu you will mentalitu, get abych the real happiness in your life. někomu jinému pomáhali, tak můžeme získat skutečné štěstí v našem životě. By these 3 points, Sri Chaitanya Mahaprabhu, he explained us this Bhakti Yoga. Těmito 3 body nám pan Chaitanya Mahaprabhu vysvětluje tu bhakti jogu. And he said, this is not only Bhakti Yoga. You can say the supreme sadhana in any religion. Může říct, že to není jenom bhakti yoga, ale je to ta nejvyšší praxe v každém náboženství, v každé Because cestě. in these 3 words he never mentioned about any puja, about any specific V mantras, těch 3 slovách se nezmiňuje o žádném specifickém uctívání, nějakých pravidlech, o all nějakých these mantrách. 3 words connected with one religion, that is love. Jsou spojený jenom s jedním náboženstvím a tím náboženstvím je láska. In any religion, the first and basic rules, you have to love everyone. V každém náboženství. This is Bhakti Yoga. Tím základním principem je, že máme milovat všechny a toto je bhakti yoga. When you have love, then you can achieve this super soul. When you have love, then you can see the lights of Bhagavan, that means Brahman. Když máme lásku, můžeme When you dosáhnout na have duše love, nebo vidět then you záři can communicate with him. nebo s ním When mluvit, you have komunikovat. love, then you can make a relationship with him. Můžeme s ním navázat různé vztahy. When we need this happiness in our life, when our eternal target, eternal desire to get happiness in our life, Pokud je naše věčná tužba dostat štěstí v našem Then- životě, we have to follow this Bhakti Yoga, because to musíme následovat tuhle by bhakti this jogu. Bhakti Yoga we can Protože get díky this ní variation in our life. Without this variation, no one can get happiness. No one can get happiness in their life. bez bhakti jogy nikdo nemůže There získat must be pravé some štěstí ve way. životě. There must be some way. Musí to být nějaká In cesta. love, you will feel there has so many things inside this meeting, Vidíme, že separation, láska znamená hodně věcí, třeba setkávání se, fighting, quarreling, everything is there. hádání se, všechno je And v tom all obsažený. these are the part Všechno je to součást of love. lásky. When you have separation, then you will get more pleasure from your meeting. Když máme nějakou dobu odloučení, tak potom budeme šťastnější, když se zase znovu setkáme. Láska roste v odloučení. Always sweet is not good. Vždycky jenom sladký taky není dobrý. If I'll give you one after one sweets, K vám budu pořádávat jenom after samé some time sladkosti. you will ask, there is another taste, Po nějakém čase se ptáte, je tu nějaká jiná chuť, salty. třeba slaná. After you will take this another taste, then you will ask for okay. A pokud Then vyzkoušíte další more chuť, tak sweet. se budete ptát asi po další chuti. Otherwise, you cannot get this happiness from sweets. Jinak nemůžete získat to štěstí z těch různých chutí. Když When budete brát pořád to jedno. only you will see the lights and only you will hear the sounds always, Pokud jenom to uvidíte to štěstí nebo uslyšíte ten zvuk, tak there must be need some darkness. Then to není to you právě realize musí být what is určitá light. temnota. Protože potom dokážete pochopit, co to je Always světlo. light should not give you the value, the importance for life. Light. By tady bylo jenom samé světlo, tak nezjistíte, že When to you světlo je have důležité. darkness, then you will feel yes, light is very Když máte important. temnotu, to pak zjistíte, že to světlo je důležité. By love, you will get this variation. Díky lásce můžete dostat tu různou When there rozmanitost. is variation, there has more feelings. Pokud je to rozmanitost, tak to je víc pocitů.
there has more desire. více požitku, více tužeb. And in Bhakti Yoga, A bhakti józe, with this relation with Supreme Godhead, tímto this vztahem love s will nejvyšším never Bohem, end, láska nikdy nekončí, because it is not material. protože není hmotná. When you will offer your material love for Krishna, then it will be purified. Pokud obětujete svou materiální lásku Kršnovi, tak bude Then očištěna. by this love, you will never be bored in your life. A potom si díky této lásce nikdy nebudete v životě nudit. It will increase. Bude se to zvyšovat a zvyšovat. It will develop. It's like a trust, you know. Je to jako důvěra. In our life, when we'll get some trust, then we can drink water. Když máme v našem životě nějakou důvěru, tak můžeme pít vodu. But this material trust is very surprising. Ale ta Both of materiální them, they důvěra je destroy each překvapivá. other. Both of them, they destroy each other. How? You'll get trust, take one glass of water, drink, then trust will destroy, isn't it? But your trust also will destroy the water. When you drink the water is no more in the glass. Když vypijete tu vodu, tak voda už víc není v té sklenici. But the trust for this pure love with super soul, Thirst. Thirst. Yeah, you can take that. But Thirst. Yeah, thirst. he's saying thirst. Oh. Thirstiness. yes, Yeah. Yeah, he accepts I heard like, trust. You can say it like trust. No, Trust, no, no, Yeah, yeah. thirst. not trust, Not thirst. trust, thirst. Thirst, okay. When you will get this happiness for super soul, and from this relation with super soul, then this trust will develop. It will grow. Pokud dostaneme tu realizaci Your tu trust na duši, tak ta naše will go, žízeň bude růst. will develop your searching for super soul, Budeme více hledat tu nadduši. and then you will get more taste in your life. A dostaneme víc a víc chutě v našem Only života. by this bhakti yoga you can get such happiness, such pleasure, such bliss in your life. A jenom bhakti jogou můžeme získat tolik štěstí v našem That's životě. why we are practicing in bhakti yoga, and that's why this bhakti yoga is the most important part of it. To proto praktikujeme bhakti jogu a proto je to nejdůležitější součástí našich životů. Any question? Nějaké otázky? In your tradition, this Nityananda Vansha, Mm. Yeah. You stress also to Mahamantra, or it's equally okay when you chant the Krishna's name different way, or we have to stress on the Mahamantra? Yes, Mahamantra is the most important in Kali Yuga. Ptát se, jestli se musíme You can soustředit chant z té tradice all the nejvíc na others' Mahamantru. You can chant all the name of V současném věku Kali Yogi Mahamantra je nejdůležitější, můžeme zpívat všechny Krishna jména Nam, Boha. Krishna Nam, Krishna, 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 Krishna. But you will not get the same benefits Ale Like nedosáhneme Mahamantra. stejného výsledku jako s Mahamantrou, because every yoga has their own mantras. protože každý věk má své speciální mantry. For Kali Yuga, Mahamantra is this. Pro současný věk Kali Yugu je to Mahamantra. By this Mahamantra, you can achieve this prema. S touto Mahamantrou můžete By this dosáhnout prémy, Mahamantra, you lásky can k do Bohu. so many things. You can chant and you can do kirtan, both. It is for chanting and for doing kirtan. Mahamantra je i pro odříkávání, i pro hlasité zpívání. May I ask, please? So we have this space for eternal bliss, but we are in material world. So from where we take this taste? From where we have it? This material love, it will transform in the love for Super Soul, for Krishna, for Bhagavan. It will transform. When now you have love for this material world, now you have love for your families, now you have love for your friends.
when you will start practicing Bhakti Yoga, then through Guru, this love is transformed. Through Guru. Through Guru, it will transform. So What Guru will do? What will be happen by the blessings of Guru? Guru will take away all the bad things from this love. By his blessings, you can purify. Like you can filter. Maybe there has so many things. If you use one filter and if we just pass this juice through filter, then this all bad things will be filtered. Guru is like a filter. Is the medium. Through Guru, when your love you offer to Krishna, through Guru blessings, then it will filter. All these contaminations will go out from this material love. The same love you will offer. There is example of Bilyo Mangal Thakur. He had strong love for a woman. He had very strong love for a woman. But this woman has not the same love for him. This woman has not the same love for him. This woman is, you can say, like a prostitute. But he had a very deep attachment with her. One day, by some circumstance, he realized this, that that is not good. This woman. And she said this, oh, you have very strong and very deep attachment with me, very strong love for me. If you will offer this love to Krishna, today you will get Krishna. You have love in your heart. Why you are using this love for me? A woman such like me. Why you are misuse this love? Then Bilamangal, he realized, okay, you are right. If I will offer this love to Krishna, I can get him. And then he went to his Gurudev, Somagiri Dev. He took initiation, he took shelter on his lotus feet. And then suddenly